Nojše, Postio a Michal Popelák Jičín. Poprosím na zápasiště číslo 1 závodníky Hvězda Pavel Lánský Radek. Dobrovolně, to má, jo, protože to někdy na to nevíce. Jo, rozhodčení musím Ale za to okýnko, co dělal, modrý. Měli být body. Já bych mu dal 2 body. Já s tím zápasem ne tohle, ale myslím si, že to já bylo... bych dal Vojtu, určitě. No tam není vidět zase. To je určitě jak... Ty aktivity jsou na rovno, když nemáš body. Jo? Zápasiště číslo 2, prosím od nástupu závodníka Pavla Hvězdy a Radka Lánskýho. Pavel Hvězda na červenou, prosím. Já jsem to viděl, to jsem viděl. Pavel Hvězda červená, ale i kurku musíš mít červenou. Půjčte si prosím někde. Prohoďte si ji s někým, chlapi. Máme připraveného závodníka Radka Lánského. Za chvilku, za chvíli. Minutu, jo? Dobrý, děkuji. Když po 3 minutách nemá nikdo aktivity a nemá nikdo žádné body, tak pak se prodlužuje a dodá první aktivitu nebo bod, tak vyhrál. Můžeš jedno pravidlo samozřejmě. 3 sekundy před koncem prohráš na 3, tak vyhrává ten bod na jeden bod. Když je to 0-0, tak musí být tak. A nebo... Není žádný klid. Tady má někdo emulzi. Ty? Co jdeš? Grappling? Sam. Chytaj, Rado! Hezky, dobré.
se tam půjde. Jsou mimo tak. No. Na zápase číslo 11 skončil zápas Chroma Chrotek, vítězství v Knopkách. Nastupují v červeném rohu Jaroslav Hojšek z Prostějova a v modrém rohu Michal Popelák Jičín. K dalšímu zápasu se připraví Václav Jovesátor, Pavel Slezáček do červeného rohu z Prostějova a Pavel Radel z Prahy. Dobře, Rado. Dejte tam ručník nějaký. Házej, Rado, neboj se, křížáky házej. Ano, to bylo. Hezky, Tlač ho, Rado. Rado, ten hák pasuje ze spodu a zás. Klid. A zás hák. Zás hák, dobře. A zás hák. Boxuj. Pojďme, Rado. Pojď, pasuje ten hák. Dobře, klid. Odpočíň se. Dobře. Odpočíň se. Odskakej. Máš minutu, odskakej. Odskakej, Rado, odskakej. Už má strach, už má cenu, nech to tak. Dobře. Hova, dej. Dobře. Klid. Odskakej jenom, tak. Dobře. Dobrý, pojďme, Rady. Hezky, točí se zádama. Už se točí zádama. Klid, 12 vteřin. Odskakej, nechaj do něho se zraní zbytečný. Odskakej. Zápasník číslo 2, boj mezi hvězdou Pavlem Hránským Radkem z Víděze.
Vítězství Vajšová. Na jedničku nastupují váha do 90 kg, červené dohodu Kamil Slizáček, CS Prostějov a do modrého Pavel Roder, FH Praha. Devono, pojďme. Styk. Pěkně Zdeno. Vydechy. Devono, Zdeno, pojďme. Jeďte jsme. Ano. Dobře, ano, pustíte loky. Takže nastupují Kamil Slizáček, červené rohu a Pavel Roder, modré. K dalšímu zápasu se připraví Jakub Dokoupil, Prostějov, Milan Tomeš, Hradec Králové. Dej mi bacha na ruky. Pěkně, Zdeno, pěkně! Hezky, Zdeno, ještě hod! Furt na to nohu! Nohama, Svobodu. Rozhodná žijete číslo 2, aby se pomalu připravili k utkání Dědek Dušan a Hacen. tak! Měl zakopnout, hej, druhý. No, pěkně, Zdeno, pojď do něho! Jde to s budou, a dovede. Tak. A nepřilepí si hrudníkem. A si nepřilepil hrudníkem. Ano, dál, výborně. Drž to tam nohama. Ano, tak drž. Utíkej za ženinkou. Utíkej se, dobře. Pojďme na něho. Zdeno, klid, 20 vteřin, utíkej. Nohy, Zdeno, nohy! Dobře. Hezky. Utíkej, Zdeno. Pěkně, Zdeno, pojďme, Zdeno! Hezky! Pojďme! Tam je číslo 2, byl ukončeno utkání Kopecký Sedláček, vítězil Sedláček. Nastupují Dědek Dušan, 20 Pěkný. Bojí se, dobrý. Bojí se, pěkný. Těž. Rany. Dušan, je to výborný. Házej. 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 Na něho padej. Dobře.
Drž to tam! Drž to tam! Drž! Nic, viď? To je Hej, přilep se k němu a drž! Dobře, stůj tak! Stůj tak na něho! Pojď na něho, malu! Řekni mu a drž! Drž ho! Drž ho! Pojď, pojď! Pojď! Pojď, pojď, pojď! Sundej ruky! Sundej ruky! Sundej mu ruky! Sundej ruky! Sundej mu ruky! Sundej mu ruky! Ale Dobře, jdeš to. Klid. Tak, v zápase Slezáček Rudé zvítězil Stůj tak, stůj. Slezáček 6-0. Otoč! Nastupují do červeného rohu Jakub Dokoupil Prostějov, do modrého Milan Tomeš, Hradec Králové. Drž ruky. A k dalšímu zápasu se připraví váha do 100 kg Kamil Krona Prostějov a Miloslav Bosák Praha. Převemeš to už? Ne, to. Dušan, červeným. Zaber trošku vodu. Pěkně! Házej! Hop! Stavej s tou nohou! Stavej s tou nohou! Vystav se s ním! Ať stavá s tou nohou. Dušane, stávej! Zvedni se s ním! Zkus něco! Neboj se! Skáči na tebe! Dušan, jenom stůj, jde po tobě! Jenom vyskakuj! Olená, Dušan! Kryt, hej! No, rano! Pojď! Dušane, jde bez hlavy. Dušane, běž do něho běž! Do něho běž! Běž do něho, Dušane! Ruky! Po tobě! On si vleze na kolem a ty mluví. Hej, jak to potom?
Dušane! Zaber! Lokty a kolena, Dušane. Vlej do něho, vole, nastav se! Co děláš, vole? Dávej! Agituj s ním. Na tatami číslo 2 proběhlo utkání mezi Dětkem Dušanem a Václavem Petrem, zvítězil Vacek Petr. Hradu Dule. Ale tak oni jenom koukají, kdyby to půl to by ses nemusel šetřit. Říkal, že to není nikdo od nás. Většinou jsou odnosný, takže ani neumí boutkat. Takže na jedničce skončil zápas nerozhodně, takže zápas bude pokračovat dál na Golden Score. Je to do první akce maximálně 3 minuty. Na tatami číslo 2 skončilo utkání mezi Dětkem Dušanem a Tomášem Kuchaříkem, kdy zvítězil Tomáš Kuchařík. Sedláček a naskočil Jan. Takže na jedničce skončil zápas vítězství Osanta. Nastupují do červeného Jaroslav Nošek a do modrého David Hary. Připraví se 90. Kamil Slezáček, Prostějov, Michal Žunkovič, Prostějov.
vezmu kyslík. Teďka do Krď ho! Dej mu lokteď pod krk, tak ho a dej mu! Váž na tu ruku, Radu. Evo no. Ano, toď se za ní. Šlapej nohama. Vytřeb ruky, Radu. Dobrý, Rado, vytřeb ruky, pojď, stavej, hodku. Vytřeb ruky, Rado. Nejde, on tréně na body asi 7-1. Hodně vedou na Na tatami číslo 2 proběhl zápas mezi Radkem Váckým a Jaroslavem Poborským. Zvítězil Jaroslav Poborský. Na jednice skončil zápas Dalšek Hry, vítězství Dalšeka. Nastupují váha do 90 kg Kamil Slezáček a Michal Žukovič. Po nich se připraví Jakub Dokoupil, Prostějov, Niky Ejem, Prostějov. Nenech se, pojď do něho! Jak to umíš? To je ono. Musím být aspoň jednou nebo v klubu, nebo to je to lepší věc. Ne, ale jako, když ho držím na zemi, je to nějaký pravidlo, kdy to ukončuje a kdy můžu. Myslím, že je dokončená a zatím se dá Pořádně ještě bude jednu. Já bych si věděl, já mám 2 certifikáty, že jsem neučí a trenér, taky ty docombo, ale jako nerozumím. Pořád ty samé. Jasně. To jsem si říkal, že by byla prdel, kdyby byl někde.
já ho viděl. No, já ho teď viděl. Ty kula nemezí, ještě jedno! Ještě udej! A stolo! Neno, musíš ten nohy, pokud nemůže na tu nohu. Pojďme. Jdeme stále, do té nohy, váhu lepší. Pojďme, Neno. Tomo, pojď si nohy. Bomby! Pojď, jdeme, hej. Do té druhé, váhu, go. On už tebe jenom chytá, vzal ty nohy. Koleno! A tak ještě jedno! Další! Jeden, pojďme, Zeno, ruky, pojďme, logicky. Pojď do něho, nestůj na noháru. Nevono, pojď znova. Pojď, rozjeď to! Nevono, na hlavu se bojím. Na jedničce skončil zápas Slezáčka Žukovič, vítězství Slezáčka. Nastoupí Jakub Dakoupy do červeného rohu a Nikyně do modrého. Na kopami číslo 2 skončilo utkání mezi Zdeňkem Sedláčkem a Janem Doskočilem, vítězství Jana Doskočila. Bacha na nás, kuhle. Nevono, furt, odstup a zas, přední ruka měla jít. Klidu. Pěkně to bylo předtím. Na jedničce skončil zápas Krotek Posán, vítězství Krotka. Nevím. Nastupují Michal Popela do červeného a David Hanej do modrého. Na dvojce skončilo utkání Naval Koubek, vítězství Koubka. Milan Tomeš, Hradec Králové, Niky Eje, Prostějov. Na dvojku se nyní připravují k utkání Legán a Ajek a po nich bude následovat Šveda David a Sedlinský Marek. Pojď, Mišo, nedej se ale! Pojď,
S tím borcem půjdu, když vyhraju. Vyhraješ? Můžete pozbuzovat do toho? No, třeba vykouřím si potom, vykouřím. Michel, sundávej kurtku. Sundávej. Tam bovku sundej. Co je? Co tam je, vole? Co tam ty kurva? A víš, že ani neví.